době, kdy mě bylo 15, tak jsem měl první piloťák. Letos lítám 26 let. Tady s těma motorovýma krosnama, tříkolkama mám nalítáno něco přes 3000 hodin. Blíží se to někde ke 3500 hodinám. Od začátku lítám pro radost a pro potěšení ostatních. Já jsem nikdy závodit nechtěl, já nemám takové ambice prostě ukazovat druhým nebo měřit se s druhými. Spíš se věnují těm lidem, tím, že vlastně mám i školu toho lítání, tak v podstatě pracuji s těmi lidmi. Dává mi to mnohem víc, než nějaké ty závodní. Lítání pro mě znamená v podstatě vše. Jsme si asi dvě nebo tři krosny v podstatě pro takový ten nejbližší kruh těch přátel. Postupem zhruba dvou let jsme dospěli k tomu, že už nás to vtáhlo natolik, že jsme byli nuceni to začít vyrábět profesionálně. Povolání. Je to takový splněný sen.